Kdyby se vrátil k otázkám, které bych chtěl zodpovědět a které budu pokládat postupně, abychom je nezamluvili a zase se nezasekli na těch nepodstatných věcech. Začnu první otázkou. OVAK byl nebo nebyl dosud považován za přidruženou osobu ke statutárnímu městu Ostrava? Kolik těch otázek bude orientačně, že bychom si je vypsali a ať si tady nepřehazujeme mikrofon. Máte jich víc? Nebo mám odpovídat na každou ano, ne, nebo jak byste si to představoval, pane kolego? Představil bych si to tak, že vždycky podám dotaz a kdo bude, řekněme, kompetentně, bude vědět odpověď, tak ji odpoví. Jestli to můžeme takhle udělat? Můžu se já orientačně zeptat, kolik těch otázek tam máte, kolik vám jich tam napsali? Tak. Já bych poprosit, pane primátore, abychom si nechali těchto osobních invektiv. Já jsem absolvent základní střední vysoké školy. To znamená psát, číst a formulovat otázky umím sám. Já vás taky neustruju, kdo vám tvoří projevy nebo kdo vám tvoří odpovědi. To znamená, veškeré dotazy jsem si s dovolením připravil sám. To... Dobrá, takže máme tady první dotaz, jestli je nebo není, nebo od kdy je přidruženou osobou, jo? Přidruženou osobou se OVAK stal v momentě, kdy město nominuje převážnou část členů kontrolního orgánu, to znamená v daném případě dozorčí rady, tím je splněna druhá a podstatná podmínka a to se stalo, jestli se nepletu někdy v průběhu minulého roku, ale jestli chcete přesné datum, tak vám to určitě dokážu zjistit v dané chvíli, to nevím. Prosím. Já si totiž myslím, že jako občanům, normálním občanům je úplně jedno, jako kdo je akcionářem jaké společnosti. Oni řeší, kolik zaplatí v tom inkasu nebo na té složence a já prostě tady tvrdím, že není náhodou, že jak v Ostravě, tak třeba v Brně, ale i v dalších městech, kde figuruje společnost Suez, jsou ty ceny absolutně daleko nejnižší. Děkuji za slovo, pane primátore. Já jsem si udělal několik poznámek, půjdu postupně. Tak, vy jste před chvílí řekl, že občan neřeší vlastnictví. No, ano, občan neřeší vlastnictví, ale ono s tím vlastnictvím souvisí i to, že v případě, a to moc dobře víte, v případě majoritního vlastnictví obcí, ty vodárny mohou čerpat, jak jsem četl ve svém prvním příspěvku 9 hodin, dotace z Evropské unie, potažmo, z Fondu životního prostředí. Když nejsme majoritními vlastníky, nemůžeme čerpat. Takže tolik o vlastnictví. Pokud jde o ten váš dotaz opět k těm dotacím, kdy to není prostě pravda, vy jste na začátku dne říkal, že to jste popletl teda, že se získali nějaké dotace 1 000 000 korun na školení. Pro boha, město na vodovou a spářskou infrastrukturu inkasovalo stovky milionů korun dotací z důlních škod, mimo jiné. Nové programové období po roce 2021 počítá jednak se snížením dotací se SFŽP na vodovody a kanalizace, mám dojem, že to je maximálně do 30%, to bude platit pro všechny, a současně s rozvolněním podmínek tak, aby na ty dotace případně dosáhly i další společnosti, a mám za to, že už tam nebude aplikován striktně to omezení, že se ty dotace nevztahují na provozní společnosti, které jsou, kde je prostě nějaká účast zahraničního
kapitálu. A i kdyby to tak třeba zůstalo, protože tady to zatím není jisté, tak stále jsou možnosti dotací z ministerstva zemědělství na, a jiných dotačních titulů. Jo. Na řadě pan magistr Kubín. Děkuji za slovo, pane primátore. Já se při tomto vystoupení uskromním na opakovanou žádost o stažení tohoto materiálu a návrh na veřejné projednání pokračování vodárenství Ostravy. Děkuji. Nyní budeme hlasovat o návrhu pana magistra Kubína, a to je návrh na stažení materiálu z programu dnešního zasedání, byť jsme o tomto návrhu už vlastně hlasovali v úvodu. Panže Macháček, technická. Já bych se chtěl jenom ujistit, ať vím, o čem hlasujeme, protože pan Kubín řekl stažení a veřejné projednávání, řekl dvě podmínky najednou v jednom hlasování, a vy jste teďka řekl jenom tu první podmínku, tak já nevím, jestli platí i ta druhá, nebo ne, takže jestli by to šlo upřesnit, jestli hlasujeme o tom stažení a veřejném projednávání, nebo pouze o stažení materiálu. Děkuju. Děkuju. Možná se už trochu cyklíme, protože já jsem i ten návrh pana inženýra Žíka považoval za návrh na stažení, pak když bychom chtěli o něco veřejně projednávat, tak ho musíme stáhnout, ale nechám pana magistra Kubína dovysvětlit tu jeho, ten obsah toho jeho návrhu. Děkuji za slovo. Můj návrh zněl přesně, jak říkal pan Macháček, to znamená stažení materiálu a jeho veřejné projednání. Tak mám za to, že o tom jsme už hlasovali v rámci návrhu pana Raždíka. Jo, to neumím si představit jiný proces. Tam jsme jednali o veřejně závazném referendu. To si myslím, že to není to samé jako veřejné projednání. Tam bylo referendum, máte pravdu. Ano, máte pravdu, to beru. V tom je rozdíl, samozřejmě. Dobře, takže hlasujeme o návrhu pana magistra Kubína, jehož obsahem je tedy návrh na stažení materiálu a jeho veřejné projednání. Není tam ta podmínka na to referendum. Prosím, pojďme hlasovat. Děkuji, tento návrh nebyl přijat.